Stanice Poděbrady. Osobní vlak číslo 2205 linky S2 ze směru Praha-Masarykovo nádraží přijel k nástupišti číslo 1 kolej 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Libice nad Cidlinou, Velký Osek, Veltruby, Kolín, Zálaví a Polí. Pravidelný odjezd 6 hodin 41 minuta. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.